Vítejte v Praze na Plzeňské ulici. Máme zde k prodeji byt 1 plus KK 32 metrů čtverečních ve čtvrtém nadzemním podlaží novostavby bytového domu Park Rezidence Klamovka. Dům je vybaven vstupními bezpečnostními dveřmi. Kuchyňská linka je vybavená elektrickou troubou, varnou deskou, digestoří, vestavěnou mikrovlnnou troubou, myčkou na nádobí a lednici. Položená je dřevěná podlaha a keramická dlažba. K bytu náleží sklep 1,3 metru čtverečních. Dřevěná okna s izolačním trojsklem. Balkón má rozlohu 3,5 metru čtverečních. Venkovní žaluzie jsou na dálkové ovládání. V koupelně je sprchový kout, toaleta a pračka, kvalitní sanita značky Laufen Pro a Grow. Byt lze koupit jako investiční, nyní je pronajatý, lze tedy koupit bez nutnosti shánět nájemníka. Zadním vchodem z domu se dostanete do přilehlého parku, kde se nachází revitalizovaná zahrada Klamovka, vhodná k procházkám a relaxaci na dřevěných lehátkách. Lokalita nabízí kompletní občanskou vybavenost. Více informací u makléře.